svatým koncertem byla v sobotu završena akce Hudební léto Kux. V tamním kostele Nejsvětější Trojice vystoupila solistka curišské opery Martina Janková. Doprovázeli soubor Muzika Florea. Ten program byl sestaven z árií od dvou autorů, od Händla a Bononcciniho, ale určitou zajímavostí byla novodobá premiéra árie z Kuxského archivu od Wernera Himbra, což byl milosrdný bratr, který působil v 18. století v Kuxu. V Kuxském archivu se zachovalo několik skladeb od Wernera Himbra a některé už zazněly i v minulých ročnících. Ta skladba, kterou jsme dneska prováděli, tady úplně jako premiéru, světovou premiéru, ta byla opravdu v nádherném mozartovském stylu a moc se mi líbila. Akustika kostelu je pro umělce velmi náročná a aby bylo vystoupení na vysoké úrovni, chce to i pro profesionály hodně úsilí. Proto jsme museli hodně cvičit a dívat se, abychom se mohli společně slyšet, najít ta správná místa a hlavně asi spíše mít očima kontakt, protože jak to tady slyšíte, strašně se to nese. Takže jsme šli jenom jako vizuálně po taktu pana dirigenta. Přípravy na koncert ale probíhaly už několik dnů před příjezdem do Kuxu. Nacvičujeme koncertní programy v naší garáži. No, ono to vypadá trošku zvláštně, ale ta garáž je upravená na to, aby se tam mohla jaksi pohodlně cvičit, nacvičovat. Takže nějakým způsobem ten program jsme připravovali tam. Samotný výběr skladby z Kuxského archivu si dirigent nadmíru pochvaloval. Já myslím, že zrovna tato skladba, to Ave Regina, je velice řemeslně dobře udělaná, nejsou tam žádná hluchá místa, stojí to opravdu za to dnes provádět. Celý letošní ročník Hudebního léta Kux měl díky kvalitním vystupujícím vysokou úroveň. Zejména ten závěrečný koncert, který byl určitým vyvrcholením, tak ten se velice povedl. Martina Janková je špičková sopranistka evropského renomé a dokázala to svým koncertem právě dnes. Na organizaci festivalu se podílí každoročně několik desítek lidí. Jsou to členové pořadatelského spolku Králodvorský chrámový sbor. A i přesto, že je to od konce letošního ročníku jen pár hodin, pořadatelé plánují už ten příští. V příštím roce plánujeme některé umělce, kteří původně měli vystoupit letos, ale vzhledem k té současné situaci nemohli zde vystoupit, zejména jde o zahraniční umělce.